Také to slyšíte? Ticho a klid. Vítejte na Bertramce. Nově do nabídky zařazujeme tento byt v cihlovém domě, ve kterém vás na první pohled zaujmou především původně zachované prvky, které navozují příjemnou atmosféru v celém bytě. Byt s obrovským investičním potenciálem v nejžádanější pražské části, který svou dispozicí odpovídá velikosti 4+1 a díky umístění ve čtvrtém patře a lokalizací oken na 3 světové strany je byt krásně prosluněný, světlý a třešničkou jsou výhledy na Prahu, které vás jen tak neomrzí. Podobných bytů na prodej v této lokalitě se vyskytují jen zcela výjimečně, a tak pokud hledáte vlastní bydlení nebo vhodnou investici, tak tento byt v pěší dostupnosti 10 minut od metra Anděl může dokonale naplnit vaši představu. Těším se při osobní prohlídce. Ivana Ždánská, realitní makléřka s osobním přístupem.